My už jsme si popsali soustavu souřadnic, konkrétně kartéskou, takže už se může orientovat jak v rovině, tak i v prostoru. A už dlouho jsme se mohli orientovat na jedné přímce pomocí reálné osy. Teďka ve všech následujících videích v podstatě se pustíme do popisování nějakých důsledků z toho, že máme tu soustavu souřadnic. Například si popíšeme vzdálenost bodu, vzdálenost bodu například od přímky, od kružnice a tak dále. Popíšeme si vektory, popíšeme si sklární součin vektorů, budeme popisovat různé křivky a tak dále. Potřebuju teďka zmínit jedno důležité upozornění. My si budeme popisovat spoustu věcí. A spoustu věcí bude působit někdy intuitivně a někdy neintuitivně. Tedy my například vzdálenost bodů si popíšeme pomocí souřadnic těch bodů, budeme mít nějaké pravouhlé trouhelníky a to všechno, jak si vzdálenost popíšeme, bude celkem intuitivní. Tedy bude to pracovat na takové úrovni, kterou bychom očekal, očekávali a kdyby nám dal někdo papír a tušku a řekl, teďka mi zadefinuj na vzdálenost dvou bodů například v rovině, pomocí té soustavy souřadnic, tak asi i tímhle způsobem byste to sami popsali. To znamená, že je to intuitivní. Ale někdy se může stát, že ty věci, které budeme definovat, nebudou intuitivní. Například, když budeme definovat skalární součin u vektoru, tak se na první pohled může zdát, že to, co děláme, je celkem šílené, nebo proč to zrovna děláme tímhle způsobem, proč to není jinak a tak dále. Tak teďka musím zmínit drobné upozornění. To, že to budeme definovat způsobem, jakým to budeme definovat, děláme proto, že to pro nás má nějaké skvělé důsledky. Tohle v matematice platí obecně. My samozřejmě ty objekty, které popisujeme, nějakým způsobem definujeme tak, aby to pro nás mělo něco příjemného jako důsledek, abychom podle toho mohli něco poznat. Například skární součin budeme definovat takovým možná trošku podivným způsobem, ale pak díky tomu velmi rychle poznáme, jestli jsou ty. Nějaké dva vektory na sebe kolmé, jenom rychlým výpočtem z hlavy. Takže sice se to bude na první pohled působit neintuitivně, a budete si říkat, proč to definujeme takhle, proč to není jinak, tak je to z toho důvodu, že díky tomu, že si to zadefinujeme tím způsobem, jak si to zadefinujeme, tak z toho budeme moci vyčíst nějaké zajímavé věci pro nás. A díky tomu, že to tak popíšeme, tak si z toho něco hezkého i odvodíme. To je stejný jako ten argument, proč je 2 plus 2 čtyři. Tak 2 plus 2 není nutně 4. Vy můžete říct, že je to i 5. Vy si můžete říct cokoliv. My jsme se domluvili, že 2 plus 2 bude 4 a díky tomu třeba 2 plus 4 bude 6. To není problém říci, protože vím, že 2 plus 2... Je 4, tady 4 je 2 plus 2 a 2 plus 2 plus 2 je 6 pro nás. Ale nemusí to být 4. Nemusí to být nutně 6. Vy můžete říci, že 2 plus 2 je 5. Potom ale nemůžete čekat, že 2 plus 4 bude 6, protože vy jste si to sčítání nadefinovali jiným způsobem, takže pak nemůžete očekávat, že když použijete 2 plus 4 je 6, takže to bude najednou fungovat. To stejné. To bude možná lepší argument. Cokoliv na nultou je 1. Proč je cokoliv na nultou jedna? No protože já mám nějaké pravidlo, vím, že když mám x na a krát x na b, tak to je x na a plus b. To víme, že tohle je jako x aček rozepsaných x a xek vypsaných za sebou, co tím mám na mysli. Radši to vypíšu, co je x, x na A? Tak to je x krát x krát a tak dále krát x, kde těch xek je dohromady A. Co je x na B? Tak to je x krát x a tak dále krát x, kde těch xek je dohromady B. A když mě zajímá, kolik je dohromady, tak tady jich je A, tady jich je B, tak dohromady jich je A plus B. Tedy tohle pravidlo mám. Takže tohle pravidlo je intuitivní. A teďka, proč je x na jedna? No, protože já chci, aby tohle pravidlo fungovalo, i když tam dosadím nulu. Tedy když vezmu x na 0 krát x na b, tou, tak to chci, aby bylo x na 0 plus b. Tedy chci, aby to takhle fungovalo. Tímhle způsobem přesně chci, aby to fungovalo. A teďka x na 0 krát x na b se rovná, no 0 plus b je x na b. Tedy já chci, aby tohle byla hodnota, kterou když vynásobím x na b, tak to zůstane x na b. Ale víme, že jediná hodnota, která má tuhle vlastnost, je právě jednička. Protože jednakrát cokoliv je to stejné. Takže proto definujeme x na 0 jako jedna. Ale my to nemusíme takhle definovat. Vy si, to můžete, vy si můžete říct, že tohle bude 13 nebo že to bude 136, ale pokud si sami řeknete, že tohle bude 136 nebo 13, tak pak nemůžete čekat, že tohle pravidlo pro součet mo mocnin bude platit, protože pokud chceme, aby tohle pravidlo platilo, tak jediný způsob, jak zadefinovat x na 0 je, že to musí být jednička. Pokud x na 0 pro mě bude cokoliv jiného než jedna, tak nemůžu čekat, že pravidlo o součtu těch exponentů bude platit. Takže to je ten důvod. My... Spoustu věcí budeme definovat, někdy možná nepřirozeně a neočekávaně, ale je to pouze z toho důvodu, že chceme, aby ty věci fungovaly tak, jak pro nás chceme, aby fungovaly. To je trošku, trošku hnusně řečeno, ale já si myslím, že myšlenku máte. Já chci, abych mohl aplikovat nějaká pravidla, která pro mě fungují hezky, hezky se mi s nimi počítá, nebo z nich přečtu něco pro mě zajímavého. A proto všechno ostatní budu přizpůsobovat tomu, co chci, aby fungovalo, tak aby to byl nějaký komplet, který je pro mě přirozený a který funguje přesně tak, jak potřebuju. Tak proto například v tomhle případě x na 0 definujeme jako 1, protože my v podstatě nemáme na výběr, jelikož chceme, aby tohle hezké pravidlo pro fungovalo, aby platilo to sčítání těch exponentů a kvůli tomu nemáme jinou možnost, než definovat x na 0 jako 1. Ale to neznamená, že to tak musí být a že to, tak nejde, že to nejde udělat jinak. Vy si tady můžete napsat cokoliv, jakékoliv číslo. Ale musíte dbát na to, že jak tady napíšete nějaké jiné číslo, tak nemusí všechno fungovat tak, jak dřív fungovalo. V tomhle případě jsme neměli na výběr. A to je ten ta myšlenka toho, co chci říct s tímhle videem. My někdy budeme definovat věci, které pro nás budou intuitivní, pak všechno budeme říkat, jo, v pořádku, takhle bych to asi popsal i já. Ale někdy se může stát, že věci, které budeme popisovat, budou na první pohled neintuitivní nebo. Nepřímo zřejmé, proč je definujeme tak, jak je definujeme. Ale je to z toho důvodu, že jakmile si zdefinujeme a ukážeme si jejich počítání v praxi, tak zjistíme, že to pro nás má nějaké skvělé důsledky a že to pracuje přesně tak, jak jsme chtěli, aby to pracovalo, tak proto jsme to původně definovali tím způsobem, jak jsme to definovali. Takže myšlenka tohohle videa je. Pokud se vám někdy něco bude zdát neintuitivní, to, jak to popisujeme, nebo to, jak to odvozujeme, tak neklesejte na mysli. Je to určitě z nějakého jasného důvodu, stejně tak jako všechno v matematice. A jelikož chceme, aby to pracovalo nějakým způsobem vhodně pro nás, tak proto to popisujeme tak, jak to popisujeme. Takže někdy to bude intuitivní, někdy ne, ale vždycky to budeme popisovat z nějakého důvodu, aby to pro nás pracovalo tím způsobem, jak si přejeme. Vy například ten skalární nebo vektorový součin, což uvidíme později. Takže to bylo jen drobné upozornění. Na začátek a teď už se můžeme pustit do toho definování.